Yeah, this is good practice for the learning car control. Yeah. For sure. It's awesome. Great experience. Čau párci, já vás vítám u novýho videa. Jak se můžete všimnout, sedím tady v koženém křesle, takže je to změna prostředí. Nejsem doma, byl jsem pozvaný na jeden event do Finska, to konkrétně od Nokian Tyres. Neskutečně plno věcí jsem si tady vyzkoušel nových, takže plno zážitků mám, o kterých bych se s váma chtěl teďko podělit, co jsem tady zažil. Teďko jsem konkrétně teda v Helsinkách, zítra letím domů, je půlnoc, zítra ráno letím v 7 domů. Takže to bude docela náročný, ale řekl jsem si, že to chci natočit ještě přímo tady z místa, abych vám řekl moje první pocity, takový, co jako si pamatuju, aby to bylo čerstvý. Začal bych tím, že teda v neděli jsme vlastně přiletěli sem do Helsinek, tady do toho konkrétně stejného hotelu. Tady jsme se ubytovali, šli jsme na večeři. Následující den teda z Helsinek jsme letěli do Ivala. Je to asi hodinka a 20 minut letu. Je to hrozně malinký letiště tam u toho polárního kruhu. A hnedka po tom příletu jsme jeli na sjezdovku v Ivalu, kde nás čekalo bobování. Byl neskutečný taky zážitek, protože jako je po sjezdovce, která je jenom na ty boby, opravdu jako super. Můžeme pustit video. Takže my tady v Ivalu, jak jsme hnedka dorazili, tak jsme šli tady na sjezdovku, půjčili jsme si takovýhle luxusní boby. Člověk v nich trošku plandá, ale je to neuvěřitelná sranda si to sjet. Mají tady přímo sjezdovku vlastně jenom pro tady ty boby. Chtěli jsme si to tady sjíždět, tamhle takhle, celá sjezdovka jenom vlastně pro tady ty boby a jsou tam zatáčky, takový boby a je to neskutečná sranda. Takže takhle jsem si tam boboval, zmrznul jsem neskutečně, ale stálo to za to. Potom jsme měli zase večeři nabitou úplně a šli jsme spát. Další den, teda v úterý, jsme už měli teda nějaký testování pneumatik a bylo nám slíbený, že budeme jezdit na zamrzlém jezeru a na to Danča slyšel, že? Protože jako s RS4 jezdit na zamrzlém jezeru s Mikou Häkkinenem, to prostě, to je paráda, jako. Co chceš víc? Ještě než došlo k tomu testování těch pneumatik s hrotama na zamrzlém jezeře, tak jsme měli možnost si vyzkoušet Raptora F-150 SVT, myslím, že to bylo označení, nechci kecat. Potom jsme tam měli Q5 a na tom byly pneumatiky Hakkapeliitta 9, nový model, taky byly s hrotama. Musím teda říct, já už jsem to myslím, že říkal v nějakém tom videu, že opravdu bych neřekl, jaký je v tom rozdíl, když ty pneumatiky mají hroty a mají jinou směs a jsou jako pár dnů starý, takže tam jsme si mohli vyzkoušet nějaký menší terén s těma autama po takových stezkách, jako co tam mají. No ale já jsem se prostě těšil na ty RS4, že jo, a hlavně na Miku teda, že nás sveze v autě, protože sednout si do auta s někým, kdo je takhle jako zkušený, tak to musí být zážitek, že jo. Takže byl, protože to bylo úplně skvělý, jako letět bokem do té zatáčky a hlavně s tím člověkem, který opravdu ví, jak řídit, prostě je to na něm vidět, že to prostě umí číst jako úplně a let nelet jako hrozně velký zážitek. No a potom, co mě sfes Mika, mě to trošku naučil, tak
jsem mohl jít jezdit já. Teďko jsem teda dostal možnost si vyzkoušet tady Ford Raptor, takže to bude hodně zajímavý. Je to trošičku větší auto a hodně silný auto. Má to něco málo přes 400 koní. Ty pneumatiky na tom drží jako neskutečně, když na to trošičku šlápnu, tak prostě jako hnedka to jede. Je to neskutečně silný jako auto, protože to jde slyšet z toho vejfuku a nikdy jsem nic takovýhle obrovského neřídil a je to úplně něco jiného. Je to fakt super jako. A teďko nás teda čeká testování zase další, tam jsou RS4, myslím si, že to bude hodně zajímavý, na tohle jsem se těšil a bude to velká paráda, takže uvidíme. Tady další vlogeři jdou, tady určitě znáte Charlese, Humble Mechanic. Takže jsme tady všichni z celého světa, je to opravdu super event a líbí se mi to. Teďko jsme se vyměnili auta, jedeme RS5, máme tam Hakapeli a devítky Nokiany s hrotama a je to jako znát, že to auto drží i na to, jaký to má výkon, tak prostě když se přidá plyn, tak to prostě jako drží jako neskutečně a je to velká paráda, hrozně mě to baví. Říct, že RS5 neskutečný zlo, tohle by se mi sakra líbilo a je to opravdu boží, jako jak to jde bokem, jak to má výkon, tohle jako to je asi dream car jako. Další den, což byla teda středa, jsme měli naplánováno hodně zajímavou věc, pro mě teda návštěvu Husky farmy. Přijebám hrozně rád, takže na to jsem se těšil. Co bylo překvapení pro mě, že jsme si mohli teda vyzkoušet i řídit celý vlastně ten, jak bych to nazval, konvoj. Je to psí spřežení prostě celý. Takže jsme si mohli stoupnout do zádu a vlastně řídit celý ty psy v takový trase, co tam byla vyznačena. Neskutečný zážitek, seděl jsem i vevnitř, takže můžu vám pustit nějaký záběry. I'm not.
Opravdu super zážitek, zase po první životě jsem mohl udělat něco takovýhleho. Po tomhle co zážitku jsme si mohli s Charlesem jít vyzkoušet pneumatiky H. Capelita osmičky s rotama zase. Jezdili jsme vlastně celý den, natáčeli jsme nějaký videa, mohli jsme si jet kam chceme, takže jsme objeli pár zajímavých míst. Já jsem zase chytil úplně slinu fotit, takže jsem vytáhnul foťák vždycky, vyfotil jsem si pár věcí, takže bude toho plný Instagram. Možná i něco hodím do blogu ke mně na stránky danahruš.cz, takže se můžete kouknout. Určitě to bude odlinkovaný tady dole, jestli tam něco bude. Zase jsme měli večeři, hrozně moc dobrou. A na další den, který je dneska, jsme měli naplánovaný další zážitek a to bylo vlastně farma sobu. To je další věc, která mě zajímala, na kterou jsem se těšil, protože soba u nás jen tak jako neuvidíte, že jo? Tady jsme je viděli opravdu na každém, já nevím, kilometru bych řekl, když jsme tam přijížděli k té farmě, opravdu jako neskutečný, normálně tam běhají volně, musíte dávat pozor na těch silnicích, když jedete. Dorazili jsme teda na tu farmu, bylo to asi necelých 100 kiláků, mám dojem, byla to docela dálka z toho Ivala, ale stálo to za to. Nebyla to klasická farma těch sobů, bylo to paní, která se tím jako živí, mají to v rodině. Paní nám o tom vyprávěla nějaký podrobnosti, jak to probíhá vlastně celý a jak to tady vlastně je. Seděli jsme v takovém týpí u ohně, celá vlastně ta naše skupina, a říkala i to, že vlastně tady my jsme její první skupina a asi poslední, kterou takhle pustila jako k sobě vlastně na pozemek domů a dělá jim takovouhle přednášku. Byl jsem vlastně pár metrů od těch sobů, fotil jsem, myslím si, pár jako zajímavých fotek a to bylo rozhodně jako zpestření dnešního dne. Potom jsme teda jeli zpátky, měli jsme zase volný čas, natočili jsme nějaký videa a potom jsme započali vlastně hon za Hot Wheels autíčkama, protože Charles, byli Humble Mechanic, taky sbírá Hot Wheels jako já, asi jako všichni autíčkáři, prostě tak jsme jeli hledat Hot Wheels. Takže my jsme jeli zhruba hodinku a půl na farmu sobu, jako těším se na to nehorázně, po cestě jsme jich viděli několik, úplně jako volně, prostě po silnici, ale tak máme, jsme jednoho teda sundali, ale je to opravdu jako hustý a těším se na tu farmu a teďko vám ukážu tady jako hezký výhled. Takhle tady samozřejmě pojedeme těma skútrama, tam nás odvezou, tak to tamhle asi vede ta cesta. Mimo to jsme tady teda i za tu cestu si mohli vyzkoušet pneumatiky od Nokianu H. Capelita osmičky s hrotama. Když vám to ukážu, tady můžete vidět ty hroty a nevěřil bych, jaký je opravdu rozdíl s těma gumama, jak mají měkkou směs a jak tam jsou ty hroty na ledu. Protože tady jsou opravdu zmrzlý silnice, tady se nesolí a je to opravdu jako sníh a led jenom. Žádný asfalt a je to hodně znát jako při brždění a to samý potom i jako v zatáčkách, že zatočíte a neujede vám prostě předek, jo. Takže jako ujede to trošičku, ale ne tolik. Takže ta zpětná vazba od těch pneumatik je, nebo od toho řízení je jako dost zásadní a ty pneumatiky opravdu na tom záleží. A myslím si, že u nás jako v Česku to dost lidí podceňuje i za tu dobu, co já jsem dělal teda v pneuservisu, už je to teda pár let zpátky, ale to, co jsem viděl, na čem lidi jezdějí, je to kolikrát jako opravdu peklo. A mělo by se tomu věnovat asi víc jako pozornosti, takže není to jenom tím, že jsem tady na eventu s Nokianem, že bych jako říkal, že na těch pneumatikách jako hrozně moc záleží, ale opravdu i na základě toho, co jsem si mohl vyzkoušet na svojem autě, že když je to auto výkonný, nejsou na tom kvalitní pneumatiky, trochu je nasmrkáno, tak to prostě nefunguje, jako ten výkon, to přenesení toho výkonu i při zatáčení, prostě není to úplně pravý ořechový, takže teďko se přesuneme na farmu sobí.
bohužel, já teda mám krátký objektiv, mám 35, takže toho moc nevyfotím, tak uvidíme, co z toho vyplyne, můžete se kouknout na Instagram a je to opravdu jako dobrý být takhle blízko. A další věc je ta, který jste si určitě všimli, že je strašná zima, je tady nějakých minus 20 stupňů, pofukuje vítr, takže já už necítím vůbec prsty a mrznou mi chloupky v nose normálně, tak opravdu velká zima. No takže my jsme se přesunuli teda z té farmy Sobů, nějakých zhruba, nevím, to bylo 80 km a teďka jsme tady v Ivalu přímo a lovíme pro Hot Wheels, jako tady s Charlesem, takže do you want to say something in English about the Hot Wheels that we just bought? They were very expensive, like four times the price they should be, and I bought them anyway. And what do you think about the tires, the Hakapelitas? Oh, they're great. With the struts. I think it's a most underrated, like the thing on a car. You know, 100%. The tires. Yep. I mean, we're actually able to accelerate on a road that it's icy. Don't really even see the road. you would not do this on all season or summer tires. Well, yeah, you would just go through the right into the snowbank. Yeah. Or the river. That's a river. Okay, so we'll go to the next place and see what they've got. And see, Charles is same as me in the US. What do you think about Caddy? I like it. I wish I could buy one in the States, but I cannot. Oh, let's you're see. Gonna lose your mind. Oh, yeah. Here you go. Thank you. Oh, yeah. Yeah, Renault. Oh, yeah. Oh, and a Porsche, too? Awesome. The Mustang? This is gonna cost me a fortune. And a Beetle? Oh, that's cool. Oh, you're gonna love this. The Polo VRC. Look. Oh, how cool is that? Here, take this one. This is really cool. Let's see if they have another one. We just figured out that these cost €7. So what's that, like $9? $9.50, yeah. I think? That's Plus. Expensive. Oh my gosh. Víte, co je ještě hodně, hodně zajímavý v supermarketech tady, že tady můžete hrát normálně hazard. Normálně si zahrajete hazard, to normálně nechápu. Jako. To je zvláštní. No a to by bylo všechno. Teď sedím tady. Za 6,5 hodiny letím domů. Chtěl bych poděkovat hlavně Nokianu, že mě pozvali na takovýhle úžasný event. Hlavně jak to zorganizovali. Opravdu klobouk dolů. Já jsem zažil plno nových zážitků. Byl jsem poprvé ve Finsku. Jezdil jsem na zamrzlém okruhu s Mikou Häkkinenem. Což bylo super. Byl jsem na farmě Sobů. To bylo taky úžasný. Potkal jsem plno zajímavých lidí, influencerů, blogerů, lidi z Nokianu. Prostě jako super, hrozně moc mě to nabilo energií k tomu zase něco dělat, dělat to trošičku jinak, než jsem to dělal doteď a zase mi to otevřelo trošičku oči. Opravdu ještě jednou díky a doufám, že se vám video líbilo. Sledujte danahanuš.cz, já tam do blogu dám určitě fotky, trošičku k tomu něco možná i napíšu. Možná s chybama, protože pravopis mi moc nejde, ale budu se snažit. Takže mějte se hezky, vidíme se zase příště. Dejte mi určitě vědět dolů do komentářů, jestli vás takovýhle videa baví. Je to zase trošičku něco jiného, než jenom být zavřený v garáži, dělat takovýhle videa. Pojmul jsem to trošičku jinak, než jsem původně chtěl. Odvyprávil jsem to takhle, proložil jsem to zase záběrama. Tak budu rád na zpětnou vazbu od vás a mějte se hezky, vidíme se zase příště, takže ahoj.